Uzavřeli jsme čtvrteční program v Equin Sports Center Olomouc. Závěrečným bodem byl Evropský cup, tedy pohár pro jezdce do 25 let, European Youngster Cup, který ovládl za Německo startující Marvin Jingl a společně s ním jeho Klisna Jolie Leffy. Congratulations. Thank you. How do you like this place? Tell me, what's your feelings about it? My feeling was great, or is great. My horse has a long break. This is the first show and I'm very happy of this result. And yes, I love this black mare and I hope I have many results of this. Yes, and I hope my show in Olomouc is very, very good and I like it. Marvin říká, že tato celá událost je velmi dobrá, velmi se mu zde líbí. Jeho kůň je velmi dobrý, má tohoto koně velmi oblíbeného a říká, že to je teprve začátek spolupráce v sedle této Klisny, ale i tak už byl schopen zvítězit v dnešní prvním kole Evropského cupu pro jezdce do 25 let. Okay, what is your next plan in this area and in this meeting? What would you like to achieve? I hope I can good results in the big class Saturday and Sunday with my horse Can Jump, and yes, I hope in the iCup I can start on Sunday, and I hope I have in this competition good results, and yes, yes. Ptali jsme se na plány německého reprezentanta v Equin Sports Center Olomouc. Chystá se startovat ve velké túře se svým koněm Can Jump. Doufá ve velmi dobré výsledky a zároveň také bude dále pokračovat samozřejmě v kapu a v poháru pro jezdce do 25 let. Congratulations again and enjoy the rest of the time here. Thank you.